Vrtuľník. Haló? Kto? Patrovič? Co? No vyvietlali, no. Čo je to? No? Toxíny? Neznám toxína. Prosím vás, ja už jedu. Neotávujte mňa. Teď mi normálne volá niekto. Krásny dobrý večer. Tož vás tu ľudze vítam. Ahojte to. To je to dneska, který sluší. Ano. Princezna. Děkuji. No, princezna. Královna. Dobrý večer, pane Dejdal. Ahoj. Taky si tak počíte? Ne. Ahoj, Slejdo. Tak jsem tady. No. Celý týden, neuvěří, jsem si balil do toho Las Vegas, když mě tam tedy posíláš. Jo, taky jsem se kvůli tobě začal učit anglicky. Hned jsem vzal 3 lekce najednou, fink bylo to, no. Třeba už umím to. Co? To, hello. To je to, to budou koukat. No je. Slejdo, ti povím, jsem byl v Čelavinku v Bratislavě, mm-hmm. Lidi už mi normálně poznávali, to ty normálně, hele, jsem tam přišel, jo, a jeden mi řekl, jeden Slejda, víš, já jsem řekl, dobrý den, jsem hezky pozdravil, víš, co mi řekl normálně, uhni blbečku, nebo tě nakopnu. To mi řekl, já jsem potom utíkal rychle pryč, jo. Ha, normálně, já jsem potom dost přemýšlel. Já bych sem vás vzal s sebou do toho Las Vegas. Všechny tři, normálně můžete jet se mnou. Teto? Ano. A co ty vlastně umíš? Řekni tvýmu Albertíkovi, co ty umíš. Já? No. Já umím háčkovat. Jo! Ha, to je milé, ale ne, ty můžeš jít bez toho normálně se mnou. A pan Dejdal, na kolena, já, vy vyjedete. No jasně, tam to, na to čekaj, už 30 let tam na to čekaj. Vy jste výbornej, moderátor, mm-hmm. Že jo, benžista, kytarista, kulturista. Ano. Bez vás normálně, úplně v pohodě. No teď jsem zvědavej. Tak spust, Bertičku. No? A co s tebou? Ty toho moc neumíš, veď? Ale čet jsem o tobě ve Sluníčku. Jsi tam měl fotku na tebe. Takhle jsi měl otevřenou celou tu pusinku. A taky tam psali, že jsi schopnej manager, mužnej tam bylo, že jsi dělal nějakou Madonna Mia, takový nevím, no. Hele, Slido, co kdybys mi dělal toho mangadža, ty? Poslouchej, já jsem minule o svýho přišel, víš? Začala lovecká sezona, ten mazal a jak přitom zval normálně. Ale tebe by jsem chtěl moc. Počkej, neodcházej. Hele, ty mám po tebe dálek. To ani neuvěříš, hele. Teď se mrcha tady za... Hele, jsi to do letadla. Ty bys potřebovala čůrat. Pane Dejdal. Ano, já bych potřeboval větší. No, já bych potřeboval... Větší chyblíky potřeboval. Slejdo, pozor, teďka se připla. To bude živý kulatej. Pojď ty. Hele. Ano! Pojď! Pojď to zkusit! Ty jsou, vím, podívej. Ty nejsou chromoví. Jsou zlatý. To můžeš normálně v tom i doma chodit třeba. No, jo, nechceš? Na Vánoce, že bys tady po Bratislavě.
Ty bys byl bubla. Co? Stejdo? To bys mě rozbrečel. Chtěl bych být jen přítel tvůj. Dej si žít a chvíli stůj. Kamarád mi chází. Jedna. Teď do mě to nefungovalo, když tě to slyšelo. Viděl jsi to? Hezká šlek. Člověk musí žít 37 rokov, aby zjistil, že hloupost nemá hranic. I ten nástup mi trošku ujel. Ale já jsem ráda dítě a já jsem ráda, když mě někdo baví a já se ráda hyhňám a jak říká můj tatínek, už tam tolik neječ. Nicméně, Albertíku, ty jsi hrozně fajn. A ty jsi moje nová holka, ani to nevíš. Dobře, jsme domluveni. Jsme domluveni. Já se strejdou Jarem většinou i souhlasím, ale dneska mu budu oponovat v tvém případě, protože já jsem se taky bavil, velmi rád se bavím. Zasmál jsem se a mně si se líbil, Bertíku. A kdo z vás se bavil, tak rovnako může posílat SMSky na 4 číslo 9970. Všetko je v poriadku? Raz, dva, raz, dva. Dámy a páni, Albertík!